nedáš do zavinovačky už, potom už vlastně bude v kombinézonu do bytle, pod kombinézu nemůže mít jenom, jenom to, veď, to už se nějak kombinézky s potom kombinézky ještě. Nějaký dvě, sežím posekáček, nějaký způsob vyprávají hádky, ty hádky záležitosti, dopadají to, které krásně. Zrovna teď se to zimou úplně parádní. To voní hlásí mírnou.